já vás tady vítám. Konečně nám vyšel Farming 25. Tak to jdeme zkusit. Počkej, tohle musíme smazat, protože to jsem zkazil a jdeme na to znova. Takže, nový farmář, jasně, jedem. A jdem na to. Tak teď musíme ale počkat, než se to tady načte, jako jo, protože pak můžeme teprve jít něco dělat. A už to bude, takže teďka to bude zase pokračování Entrem. Tak, a jsme tady. Tak, hele, postava, tady se dá jakkoliv prostě volit, jo, ale my necháme tuhle, tady jsou fousy různý, knírek, jo, my budeme bez fousů, zatím jsme noví farmáři, takže jdeme na to, takže escapem potvrdíme. A jdeme na to. Vítej na své nové farmě. Když dorazíš na svou novou farmu, je už dopoledne. Walter, tvůj dědeček, se už nemůže o farmu starat a teď ji přebíráš ty. Než půjdeš pozdravit dědečka, znám se s hrou. OK. Začneme rozehráním. Všechny důležité informace najdeš na obrazovce. OK. Jo, pokračuj. Tady je počasí vidět, potom je datum. Tady je čas, zůstatek a minimapa a pokrok prohlídky. Tak, prohlídka s výkladem. Když teď znáš základní uživatelské rozhraní, přejdeme k dalšímu kroku. Nemůžeš tu jen tak postávat. Pomocí směrových ovládacích prvků přejdi na označené místo. Ovládat pohyb hráče. D, A, S a V. Ovládat směr pohledu hráče, to jsou směrování myší. OK. Jako takhle, tak a tak. Jo? A vybrat kameru, to je Cčkem takhle. A já vám něco ukážu, takhle. Když zmáčknete CTRL, takhle kontrol, tak se takhle skrčí. Takhle normálně Včkem jdeme, shiftem běžíme a kontrol a jít dopředu takhle jdeme, nebo takhle jdeme. Pěkný, ne? No nic, jdeme za Walterem teďka. Tak. S lidmi na své farmě a na určitých místech na mapě se dá poklábosit. Promluvit si s nimi můžeš stisknutím tlačítka. Zahájit rozhovor Rkem. OK. Jdeme na to. Tak. Welcome to our lovely farm, kiddo. I'm glad you're here to continue the family business. The fact that you're about to take over the farm makes your pops quite happy, not gonna lie. When your father told me on a visit that he didn't want what I built here, I thought that was it. He even called it a dung heap when he left in his fancy suit. And then he stepped into manure on the way to his car. It's okay that he does his own thing, but I thought I had to sell the farm. Thanks to you, it can stay in the family. You don't know what that means to me. Otherwise, your crazy uncle might have turned it into an amusement park with the main attraction of catching chickens on the fields or something. Anyway, let's not talk about that just now. I can tell you some stories later. And just so you know, I'm not out of the picture just yet. I'm here if you need me. Just like your friendly neighbors you should talk to sometime. They're nice people. A bit strange, perhaps, but still delightful in their own ways. So, do you want me to give you a quick tour and show you some things? Ano, rozhodně prohlídku neodmítnu. Tak. Okay then, let me show you a couple of things. Ease you in. There will always be people to help you out, but it's good to have done all the steps yourself, at least once. Right next to the farm, we're going to work on a field. There's also a big tractor with a cultivator. I'll walk you through how to operate it.
I can't wait to see you get started. No tak jo. Tak jdeme pracovat. Tak, teď nám tady ukáže, že máme 53 metrů jít, no tak jdeme, dobře. Počkej, ne, tady bych šel nějaký retard, počkej, to musíme jinak. Takže... Tady a tady je cílový místo, zase nás tady čeká, tak. Are you ready to roll? Then hop onto the tractor and attach the cultivator. It's just to the back. Jo, takže musíme jít naskočit teďka. To je zabiják, koukneme se na něj nejdřív. Takhle, pořádně, juj. Já na něj vyskočím. Bylo pořádně vidět. Tak to není moc zrovna, ale dobrý. Tak, paráda, aby jsme si ho prohlídli. Tak, jdeme na to. Musíme se dotknout toho balónku tady. První krok, než začneš, musíš nastoupit do vozidla, nastoupit OK. Tak. Just like Jsme that. tady. Exactly. Now we do the work. Meet me at the field over there. Jakmile nastoupíš, můžeš vyrazit na vyznačené místo a nechej si od Valtra vysvětlit první úkol. Zrychlit či zpomalit vozidlo V a S, řídit vozidlo D a A. OK, jo, a přepínat kameru je Cčko. Tak jdeme na to pole, aby jsme vůbec věděli, kde to jako je. Tyjo, tady budu teď kličkovat chvilku. Ne, kamo, jo, tady to už to vidím. Zase musíme na ten balónek, aby jsme jako věděli vůbec, kde to je. Tady, tak, brzdí. Here we are. So before we can sow anything on the field, we need to take care of the stubbles, cultivate it, prepare it for the next season. Otherwise, the grain will not grow very well. Lower the cultivator and drive straight ahead. It's easy as spilling milk. Dobře. Aby se dalo příslušenství používat, musíš ho nejdřív vybrat a uvést do pracovní pole. Přepnout výběr nástrojů, to je Gčkem, a spustit nástroj je V. OK. Gčkem přepnem a Včkem spustíme a jedeme. Raz, dva, tři, teď. Počkej. No, hele, takhle fajnově kultivujeme, to je hodně cool, co? Jo, to je hodně cool, jak je to udělané. No, brzdí. Tak, to musíme zvednout a nějak se otočit. Tak, aby jsme se tu nevybourali. Tadyhle ty zbytky. Takže spustíme zase a jede. No, ale naštěstí tady se to neporá, takže v pohodě, takže takhle vzít. Takhle vemu. Jo, a teď to můžu asi zvednout. Mohl zastavit hlavně. Tady já bych si nepřejel tu řepku. Teď se musím tady otočit. A jo, dobře, tak já to vemu až to přijedu Valtra zase. Jo, aha, to je chytíčka, já si říkám, co to je. Musíme takhle. Tak, odkud to teď vemem? Dobře, jedem odsud, takže jedno, jak to vemem. A pak si ukážeme ještě něco jiného na dalších pracích, jo, takže spustíme a jedem. Musíme jet rovně, aby jsme to musíme takhle hlídat, dobrý, a takhle musíme kola udržovat v jedné dráze. A jedeme.
ale ty stopy vyjetý, to je hodně cool. To je hodně cool. Já vám teďka se tady otočím a pak vám ukážu, jaký dělá ten traktor stopy, jo. Taky jako na dlažbě a nebo i tak, jako. Tak jedem. Teď jedu jako na tempomat, takže teďka je to v pohodě. OK, ale teď se podíváme, jaký to dělá stopy. Takže zvedneme a takhle otočíme a jedeme zpátky. Upřímně jako tato fyzika je tady založená na nejnovějším modulu, je to myslím, že nejlepší fyzika jako ve hře. Ve farmingu kdy obecně byla prostě. No nic, ale teďka prostě pojedeme tady bomby. No, pokud zase Walter nebude chtít nám poradit co dál, tak pojedeme bomby. Bomby, tak zvedneme, nerozsekejme se, dobrý. Pohodě, když jsem to rozsekal na poslední, dobrou. Takže Tčko a teď se podívám v zrcátku. A koukejte, to je hodně cool. Tak, jsme na zemi a jedeme. Tadyhle v zrcátku vidíme, jak je to jako schoraný tohle a jako kudy jedeme. Myslím, že jedeme dobře. No, jasně, jedeme. A teď vidíte tady ty stopy. Taky jsou, takže vyjedeme ještě další, jak se budeme otáčet. Tak. Já to vemu teďka na schvál tam na list, aby byly jako vidět ty vyjetý koleje tady. Na schvál vemu tady odsud. Já se tady na schvál otočím, aby to jako bylo vidět a myslím, že nebečky jsem to dal. No. Se tady naštelujeme a jdeme. A tadyhle jsou vedle vidět hned, jak jsme jeli ty koleje. Když to takhle přebarvím, tak je to vidět, jak je to zoraný. Je to vidět v akci. Jak se to tadyhle vykresluje a jak je to potom vidět potom na zoraný. Good. We're done here, kiddo. Now drive back to the garage and get out the seeder. I'll meet you there. Po dokončení práce musíš nástroj zvednout nástroj VOK. Počkej, máme to do oraný. To víš, že nemáme. Počkej, já to dojedu do konce, ať si tady nevytlačíme zbytečně pneumatiky a dobře, vytlačíme a je dobrý, v pohodě, to se nic nestane. Now we change tools, kiddo. Get rid of the cultivator and attach the seeder. Před použitím jiného příslušenství musíš odpojit stávající nástroj odpojíš stisknutím tlačítka odpojit k OK, takže se srovnáme, ať je to celý připojujeme, takže musíme najet takhle. Aby jsme se nám líp potom štělo. Now you need to attach the seeder. Drive back slowly. Tak, musíme sem nacouvat, takže budeme couvat. Tak. To budeme couvat opatrně, ale abych se u toho nějak nezlomil. Dobrý. Aby se dal nástroj používat, musí být připojený k vozidlu, musí se připojit k vozidlu, připojit nástroj, to je Q. OK. That's how it's done. The sewing machine you just attached is empty. But don't you fret, I just went to the store. Next to the shed you will find a big bag with seeds. Get over there to fill the seeder.
Big Bag je tadyhle ten velký pytel, co je vidět vedle nás, takže jedem. Některé nástroje se dají naplnit, záleží na jejich účelu, třeba se přístroje potřebují osivo, vozidla, palivo, rozmetadla, hnojivo, rozprašovač, věcí, zahájit plnění, si Big Bagu, vezmi nástroj k Big Bagu a naplň. Jasně, Well done. Now you're ready to go. Last week I cultivated a field over there. Cultivated fields are ready to be sown. It's pretty straightforward. Drive the machine to the field and meet me there. We'll bring out canola. Jasně, jedeme sázet řepku. Tak. Ne, teď jsem se tady zabugoval. Ne. Jsem se tu bagnul. Dobrý. Na ramku. Jdem. Here we are. Dobrý. One thing you need to pay attention to is timing. Plants need to be sown in specific seasons. It's midsummer. It's the perfect time to sow canola. In any other period, you might want to switch to a different kind of crop. You can always check the crop calendar. First, we need to prepare the seeder. Choose the canola seeds, as the big bag is filled with all kinds of seeds. Pomocí kalendáře plodin se můžeš rozhodnout, který druh ovoce chceš vysívat. Vyber na secím stroji příslušná semena, vybrat osivo z OK. Takže musíme teď počkej, pokračuju tabulky, jasně. Budu vybírat, takže jedeme na to. Srovnáme, dobrý, dobré. Takže to zetkem, ječmen, oves. Seeding is easy. Dobrý. While seeding, straight lines are important though. Go back and forth to bring out the seed with as few gaps as possible. At some point, you'll have to buy a big bag of seeds at the store to refill it. But now you can use what you've got. Now, you only got to switch the machine on and lower it to the ground. Aby se dalo příslušenství používat, musíš ho nejdřív vybrat a uvést do pracovní polohy. Přepnout výběr nástrojů G, zapnout nástroj B. OK. Takže spustit nástroj. Tak. A zapnout. Secí stroj je zapnutý. Nyní ho musíš spustit, aby se osililo zasalo do půdy. OK. To máme. Takže jedem. That's how it's done, kiddo. Oh, by the way, always keep an eye on the weather. According to the weather forecast, it's gonna rain soon. That's perfect for canola, but not as good for the wheat on the other field. If you want to hire a helping hand at some point, you can. We're done here. The helper will do the rest. Nemusíš dělat všechnu práci bez pomoci, nechej placené pomocníky, aby práci udělali za tebe. Zatímco ty se budeš věnovat jiným úkolům, najmi si pomocníka, pracovníka. Jasně. Good job. Field workers are a great support if you're busy and cannot finish the job in time. Now get back to the garage and get out the harvester. Let's do it quickly. I'll meet you there. Můžeš buď přejít k jinému vozidlu, nebo na něj prostě přepnout a ušetřit tak čas. Vozidla můžeš přepínat stisknutím tlačítka, přepnout na další vozidlo, tak. Jasně, takže se přepneme. There you are. How do you feel? Are you up for something exciting? Because we'll do the harvesting next. There's a ripe field that needs taking down. Are you still up for it? The header for the harvester sits on the trailer attached at the back. Let's meet at the field, okay, kiddo? But drive carefully. That machine is a beast.
Jasně, takže jedem. Takže ale kam teď, abych zase nejel špatně. Musíme jet. Jo, jasně, tam musíme. Už to vidím. Jasně. A musíme přesně na ten puntík, ale ne, aby nám to, jo, ještě 100 metrů máme. Takže, jo. Ale tak, abych nepřejel toho Valtra tady, tak musíme jet. So, let's do this. Dobrý. You'll need to prepare the machine. With a combine harvester, the header cuts the plants. Those headers have different widths, depending on the size of the combine. Go detach the trailer. Then drive the harvester with its front to the header and attach it. Před použitím jiného nástroje musíš odpojit stávající nástroj. Nástroj budeš stisknutím tlačítka odpojit query. Jasně, to už tam bylo. Tak a teď musíme nějak se tady otočit solidně a je to připojit. Takže jedem na to. Jo, takže my to máme z téhle strany, takže musíme takhle najet. Aby se dal nástroj používat, musí být připojený k vozidlu. Připojit nástroj, to je jasně. Good, you're almost set now. Before you can start harvesting, the grain tank needs to be unfolded. Do that and bring yourself into position on the field. Před sklizením musíš vozidlo rozložit. Rozlož zásobník na obilí. Rozložit nebo složit vybraný nástroj X. OK. OK, tak to byl hodně randomní NPCčko, tady to, co jelo, ale nevadí, v pohodě. You can see that the field is nearly done already. I was feeling a little wobbly in the knees earlier, so I left it for you. Thought you might want to try it out anyway. All you need to do is to steer the harvester into the field. Unfold the tank, start the harvester, and do the rest. Zapni nástroje a začni pracovat, zapni přístroje B. OK. With a combine of this size, harvesting takes some time. But soon you will be able to buy a bigger one. Now go at it and show the crop who's the farmer. Tak a teď tady budeme teda chvilku sklízet a uvidíme, kolik litrů celkem dáme. Jdeme na to. Že řádkujem slámu, ale je to v pohodě, neřádkujem. Rozhazujeme takhle za sebe, ale neřádkujeme. Protože řádkování by bylo strašně nákladný, že bych pak musel půjčovat lis, ale na to ještě nemám. Takže radši budeme teďka bez slámy a slámu si uděláme, až budeme mít celý pole. Takže se musíme zase otočit a jet teda sklízet tadyhle to dál. Jsme to měli nějak komplet, kdyby bych chtěl. Musíme zase sem. Dobrý, už se nám to vrtí, takže už jedeme. A
nice, už to krásně sklízí. Jo, na to jsem tolik čekal. Ojojojojoj, ale nesmíme hejbat z té lajny. Takže jsem tam uhnul, ale... Opa ne, neuhnul, takže je to dobrý. Na řádku je to už? To je hodně cool, tak já si toho Maseje pamatuju z nějaký jiný jako ze staršího farmingu, ale jako ten tam dával trošku jiný zvuk si myslím, ale už si to taky nepamatuju přesně. No, ale mám pocit, že jo. Ale teď zase budeme otáčet. Vypneme a otočíme. No, tak. Se na to podíváme, no to prd vidím, ale takhle jako se podíváme, jak to krásně řádkuje. OK, tak to je hodně dobrý, jako hodně dobrý. Tohle to jako moc, fakt tohle moc jako cením, jako že se tohle ty vývojáři tady udělali. Fakt hodně cením, jako. Hele, ale pojedeme teďka poslední lajničku a budeme to mít posekaný a pak pojedeme, tak nevím, co budeme dělat dál. Takže jedeme na to. Tak kolik toho máme? 83%, no, takže za chvilku budeme mít 100. Ale uvidíme, myslím, že jo. A teď se kupuju. Ne, takže jo. Jo, až teď jsem dotknul, takže musíme to zvládnout. Ne. Já fakt uhnul, ale tak to nevadí, tak prostě si jdeme tam. Se nic neděje, tak bychom to projeli znova, ale v pohodě, už to máme. Ale máme tady pokrok na poli 94%, takže na to budeme hotový tady na poli. 90%. Nice one, kiddo. That's it. You have my blood in your veins, after all. The harvester has a limited capacity to store the crop. Now we need to unload the wheat onto a trailer to sell it. Prepare your harvester for unloading by unfolding the pipe. Sklizený obsah kombajnu můžeš vyložit do přívěsu nebo přímo do sil. K tomu je potřeba rozložit rouru na vozidle, rozložit rouru o. OK. Tak, ale nejdřív vypneme tady tyhle nože, aby se nám líp se rozkládalo, budeme rozložit rouru. The pipe will start extending and the wheat will start to pour out automatically. But we're missing something, aren't we? There's no trailer here just yet. Go get the trailer in the garage. Můžeš buď přejít k jinému vozidlu, nebo na něj prostě přepnout a ušetřit tak čas. Vozidla můžeš přepínat s stisknutím tlačítka, přepnout na další vozidlo, tak OK. Come back to the field so we can unload. A jedem.
Dobrý, tak ten je zase nějaký blázen tady v NPCčku. A dobře, to mi nevadí. Empty the tank of your harvester. Pull along to it on the driver's side of the harvester. When the trailer is in the correct position directly below the pipe, the harvester will start to unload automatically. Takže musíme teďka... Neat, huh? Už vyprázdnil. Wait it out until it's unloaded. Jsem zvědavej, kolik toho budeme mít teda. Well done, kiddo. You can either store the crop in your silo or you can sell it. This load I promised to a vendor friend of mine. He's already waiting for you. So all you gotta do is drive the tractor with the trailer to his unloading station. Now drive to the grain elevator to sell the wheat. Tak jedem. To je jako přes kilometr daleko, takže musíme trošku nějak... Musíme jako... Tady prostě nějak po cestě se tady proklikat. A teď musíme jet, jako kvůli to jako máme jet. OK, další NPCčko. Počkej, podíváme, jede tady vlák vůbec? OK, tak asi ne. Dobrý, tak nic nebude. Počkej, jo, tadyhle ten balonek, tady nám ukáže, máme zatočit, dobrý. Rychle, dobrý. Pohodě. A teď musíme někam dojet, to by prostě prodat, takže jede. Ještě 700 metrů, jako, ale musím to teď dobře sledovat, abych prostě potom viděl, kudy tu mám přijet zpátky, jako, protože tak nevím, jako, tadyhle je ta řeka, aha, vpravo je ta řeka, jo, takhle, že já musím tady tudy, jo, tyjo, školní autobus, zase, tady dneska nějak jezdí borci, co mám dělat, že... Počkej, kam my to jedeme vlastně? Nějakým borcem, že jo? Počkej, to jsme... Jo, a jestli to je mapa americká, takže jo. To je prostě v Americe takhle. Jo, tady už nám děká na mapě zase, takže jo. Aspoň zatroubím nebo něco. No to prostě. Ty tam jedeš taky, jo. Dobře, tak musím to točit dřív. Já jsem tam vyjel. This is one of many selling points. If you don't like the prices you get on the market, you can also store the grain in your farm silo to wait it out. Sell your goods later. But now, let's get to it. Drive the trailer over the tip area and unload. Takže já tam teďka budu muset najet jako nějak solidně, abych se nepopnul. OK, dobrý. Svoji úrodu můžeš buď uložit do vlastního sela na farmě, nebo ji přeměnit za peníze na jedné z mnoha prodejních stanic na mapě. Teď vylož přívěs a prodej úrodu. Vykládka GI. OK. Well done. At some point, you'll do this in your sleep. Now, let's go back to the farm, shall we? Tak jedem.
jsme jeli tudy vlastně. No, my pojedeme teda zase tadyhle takhle přes řeku a pojedeme tadyhle vlastně tímhle místem musíme, my musíme tadyhle zatočit za řekou. Takže jedeme na farmu zpátky. No ale to budeme my musíme tadyhle zabočit, takže... OK, ale počkej, tak tohle si nenechám ujít. No, tak už je pryč ten vlak, dobře, jdeme dál. Takže jdeme. Hele, tam za náma NPCčko. Dobře, tak jeď. Dobrý, jedem dál. A myslel, že nás předjede, ale evidentně ne. O nic, neřeším. Jedeme. Chvilku tam jsme. Ne, počkej, jsme mohli odbočit. Au, teď se tady ještě nabourám. Tak počkej, kde jsme? Tam máme něco, tadyhle za dědečkem. No tadyhle nejsem. Tak. Tvoje úkoly jsou úspěšně hotové. Vystup prosím z vozidla. Opustit vozidlo E. OK. S lidmi na své farmě a na určitých místech na mapě se dá poklábosit. Promluvit si s nimi můžeš stisknutím tlačítka. Použít R. OK. You're back. Splendid. I started wondering if you joined your father. Well, where were we? Right. You've seen the most important steps on the field now. There's always more to do, like yield improvement, liming, fertilizing, weeding. Those require special equipment. Next thing is gaining a bit of a feel for everything. I'll just leave you to it so you can try out a few things. You don't want your old grandpa meddling with your business all the time, do you? But I'll be here if you need anything. If you want more detailed info, you can also ask Ben. He has been one of my most trusted helpers in the past. He will gladly explain a lot of farming techniques. Now, get to farming. Dung heap indeed. You'll do just fine. This farm is your farm now. Úspěšně dokončená prohlídka s výkladem. OK. Tak jo. Tak. To bude ode mě pro dnešek všechno za toto video. Děkuji za sledování. Doufám, že se vám líbilo a případně mu dejte odběr na novém kanále a like a budu se těšit u příštího videa. Čau. Čau.